Kluci a děvčata, koukejte se, co dneska jsem chytil, jo? Podívej se na to, 1,5 m, nazdar! Ty jsi nejšťastnější na světě. Pouštíme, neboj se, ty půjdeš zpátky do světa. Tak děvče, pošli mi babičku a pozdravuj tam, ať máme nějaký děti. Tak pojď. Ty to dáš, pojď. Tak užívej.